Disco Šivrýko z Minecraftu. Dneska lidi tady si můžete všimnout, jsme úplně totálně někde v hajzlu. A máme tady jenom jednu velkou loď, tamhle menší takovou, asi jako takový menší raftíček, no co si budem. Dneska tady máme takovou zajímavou zase přežívací mapu, kde teda budeme se snažit prostě přežít na týhletý lodi. To je všechno. Jednoduše prostě budeme muset přežít na týhletý lodi, protože to je jediný, co máme. To je jediný, co máme. A v podpalubí máme samozřejmě nějaký zásoby, teda aspoň já v to doufám, že tam aspoň něco bude, ale hlavně nejsme tady sami. Máme tady nějaký kámoše. Nazdar kámo, co mi chceš prodat? Koukám, že můžeš nějaký věci tady to jakoby vyměňovat, což je docela fajnový. Tady máme nějakýho dalšího kámoše, nazdar. Ty mi vyměňuješ takhle, koukám, že mi můžeš dát šípy, oh nice, to je docela zajímavá nabídka, kámo, díky moc. Co vůbec máme vevnitř? Vypadá to docela zajímavé, tady si můžete opravdu všimnout, už tady opravdu nic není, což je opravdu docela dost divný. Ale kousek od nás, co tak jako se teďkom teďko viděl na té mapě, to je možná asi tady to, asi předpokládám, že jo, tak tam je, tam by měly být nějaký orečka, co tak jako jsem jako viděl, jako vidíte to tam jako v té dálce, že tam nějaký orečka jsou prostě, takže jsem zvědavý, co tam najdem. Lidi, doufám, že se vám bude video líbit, pokud byste chtěli další díl z té mapy, jak tady přežívám na téhletý lodi. Tak určitě hoďte like, jo, a když tady bude prostě, dejme tomu nějakých těch, hej, 1000 lajků už tady bude, tak natočíme další pokračování, jo? Chápeme se. Dobrý, jdeme se do toho pořádně vrnout a ještě na začátek bychom si mohli teda tady kouknout tady nějakou knížku, kde máme teda jakoby i úkoly, který v podstatě bychom měli jakoby nějak udělat. Takže na začátek, udělej si cobblestoneový generátor, potom teda sežeň samozřejmě nějaký jídlo, udělej si samozřejmě nějakou tu farmu a podobně, já koukám, že se jako přesvícený jak hovado, hned je to lepší. No a takhle potom si tady máme udělat teda prej i forest, prej si tady máme udělat nějaký les. Jako asi prostě máme někde zasejít prostě nějaký stromy, chápeme se. Potom tady grow a giant jungle tree, jasně. Nech si vyrůst nějaký velký obří strom, velký obří jungle strom. Sežen diamanty, udělej si enchantovaný table, udělej jim nether portal, jdi do netheru. V netheru najdi nether dungeon. OK, tak to slyším poprvé. Máme si vycraftit poťák a ve finále defeat wither and make a beacon. To je v podstatě cílem téhletý mapy, máme zabít vidra a máme si udělat beacon. OK, to je docela jako zajímavý, že tady máme takovýhle jakoby questy, co v podstatě všechno máme udělat. A vlastně já se to bude jakoby i vést, co a jak potom dál tady budeme dělat, což je docela fajnový. Takže jo, OK, uděláme si tady teda nějakou, ježišmarja, co to tady, jak to sakra, zombíci už tady jsou. Co to sakra? Kde se zombíci tady berou? Kde se berou zombíci jako, to se mi nelíbí, počkej, no uvidíme. Co vůbec tady máme, máme tady samozřejmě nějaký kožený brnění, máme tady totem nesmrtelnosti, což se hodí. Vejce s papouškem, my si tady můžeme spavnout papouška. Hele, další objektivy, co to tady máme? To je jedno to samý, to jako nepotřebujeme. Vejce s vlkem, OK, a zase papouška, takže, hele, kompas, já si dám na sebe nejkrásně brnění, i když teda nemám kalhoty, to vůbec jako nevadí. A asi si spavneme potom psa, jenom si ho zatím nebudu spavnout z toho důvodu, že momentálně teda jako nemáme žádný kosti, takže bychom ho nemohli nějak pochočit, což by bylo na prd. Co je tady další, hele, máme tady led, máme tady lávu. Objektivy další, však to jsou kopie a proč mi to tady všude dáváte, já to trošku nechápu, proč to tady všude mám. Oh, máme tady obsidian, OK, tak to jsem třeba jako nečekal. A máme ho tady 9. To jsem reálně nečekal, že tady máme tolik obsidianu. A tady ještě můžeme jít dolů, tak schválně, co najdeme dole. OK, tady je docela dost barelů. Oh, počkej, tady bude ten zombík. Proč jich je tady tolik? To si děláte legraci ze mě, ne? Počkej, já jdu sem. Ne, zavři, dobrý. Tak tady můžeme aspoň ty zombíky takhle flákat aspoň a jako nic se mi nestane přece jenom, jako jo, že se to bude teda jako trvat hrozně dlouho, jo, to jako já chápu, ale, anebo víte, proč jsou tady uzavřeli ty villageři, chudáci, a teď ty kočky u nich, vejce z ovcí, OK. Já to jedinečně, a kráva taky dokonce, já to vidím tak, že bychom se mohli kouknout, další ovce, super, jestli tady náhodou, prase, nemáme nějaký meč třeba v tomhletom, další prase, nice, další kráva, jako, mohl by to tady být. Teď těch čestek, hele, hlína, nice,
A teď to otevřít nemůžeme, to potom otevřeme určitě. A to je ten korst, viď, že jo, dět, pokud se nemýlím, že jo. Bambus. Ty já co těch věcí tady je. Já v podstatě si fakt jako vyžiju už jenom s tím, co tady v podstatě je a já nemusím jako nic hledat, že jo. Vejce s kočkou, nice, máme kočičku, další. Tady máme teda nějaký ty stromy, to potom teda nějak zařídíme. Tady máme zase další sazenice nějaký na ty stromy, ty kráso další, ale ten jungle tree velký už já v podstatě můžu udělat, takže to je takový jednoduchý. Těch ty ústé blbnou s těma villagerama, to je jaký zvláštní. Proč je tady tolik těch zombíků, boha, vysvětlíte mi to někdo? Já bych to jako rád věděl, proč tady sakra je tolik zombíků. Hele, počkej, co takhle, kdybychom to takhle otevřeli a no, tím tam asi nedám víc světla, co? To asi jako nefunguje, což je docela jaký na prd. Mám zombíky už i tady! To si děláte ze mě legraci, ne? Tak jako počkej, to ne, tohle ne. Chudáci ty villageři, jo. A tak oni aspoň uhořej, tak to je aspoň docela dobrý, jako co si budem. Hoši, pojďte ke mně, no pojď. Budeme tady krásně hitovat. No jako to je vlastně dostatek světla, což jako já to docela čumím. Ale mně přijde jako, že tam docela jako světlo je, jo, ale vedetně dokonce i pavouk se už tam teďko spomnu, co tak slyším. To je fakt jako parádička, počkej, ale zajdu sem, rychle dám pryč ty věci a dej mi meč a jde mi zabít, jo. Já se po nich hezky teďko tady. Ježiš, má jaké se... Dobrý, parádička. Tady zabijem. Oni ty zombie si šli za mnou nahoru, aha, oni si nespavnuli vevnitř, tak to je zajímavý. OK, co máme teda tady ještě? Máme tady nějaký houby. Tady máme med a já jsem se přepálený jak hovado. Tady dneska je nějaký divný světlo. Co tu máme dál? Nějaký ještě bobulky, ty se budou taky hodit. OK, všechno vezmeme v podstatě z těch barelů. Brambory, yes, to beru, ty kráso, to se mi krásně hodí. Čaší, ty ryby a já, kam to mám dát, tady mám dokonce semena. Já fakt čumím. Chleba, tady toho je tolik, boha. Fakt jako na fera čumím. Hele, půjdeme nahoru, tady máme čestku, že jo. Takže do té česky si tady dáme nějaký základní věci. Třeba, hele, ty objektivy to dáme do sebe, možná i takhle tomu, ale tam, aha, to není kopie, jo, no, nevadí. Hele, ty vejce, asi začneme tím, že tam hodíme takhle ty vejce a ty mumda teďko používat nebudem, jo. Já bych to udělal tak, že dneska si hlavně projdeme okolí a podobně, takhle tyhle ty věci, jako tady hodíme, okolí, protože to mě fakt jako reálně zajímá. To mě fakt reálně zajímá, jak to vypadá venku a no, kolem dokola. Ještě co s tím obsidiánem, ten bych jako taky o něj nerad přišel přece jenom, to by byl taky pěkný naprt. Sebereme všechny ty věci odsud a půjdeme se teda kouknout někam ještě jinam teda, jo? Jestli tam třeba máme nějakou lodičku nebo něco jako pomocí čeho bychom se mohli někam dostat dál. To se ještě bude muset kouknout, protože ještě nemám dřevo, že jo, vykraftěný, takže bychom tu loď museli vykraftit. No, ale tak nevadí, hele, tady máme ještě teda tu čestku, kde vezmeme teda ten chleba a misky a je to hotový. Tak jdeme zatím nahoru, nebudu koukat ani k těm villagerům, jako co mu teďko tam teda můžeme u nich udělat, jež on to už těch chrápe, běž pryč, teď jdu chrápat já. On si myslel, že by tady sebe nebojí postel, ne, nic takovýho. Dobrý den, máme tady teda krásně zase nový den a my bychom se teda mohli jít kouknout, jestli tam dole teda nějaká ta lodička je nebo není, vypadá to, že tady jistě tady to teda asi jako nebude, hele, vezmu si jabko. Díky. Tam máme nějakou, že jo, nějaký ten vor, že jo. Je tady nějaká loď. Já jsem si myslel, že tady něco bude. OK, počkej, vezmu si do... trošku jako problém, jako, jak se mám sakra jako dostat jako do té lodi, jako to by mě reálně jako zajímalo. Hlavně jak se mám teďko dostat tady z tohohle, to by mě taky jako reálně zajímalo, počkej. Musíme to možná takhle otevřít, jasně. Jsme v řití, počkej, hele, tak takhle. Já to prostě asi budu muset zničit a zase to spavnu, protože ono to asi vědě jinak nefunguje. Dobrý, tak loď a jdeme, jedem. Tak jo, co tady máme? Hele, tady máme takový menší vor, takže... jedovatá brambora, vejce morské želvy,
Vejce s vlkem další, paráda, to určitě bereme, počkej, tak ty vejce s želvama to si taky vezmem. Tu vlnu tady zatím necháme, ale myslím si, že se mi určitě bude hodit potom. Teď koukáme, jak divně umístěná voda, to je docela zajímavý. A co máme sakra tady? Já jsem tam viděl jako nějaký ty orečka, ale ono je celkově možný, že tady budou jako nějaký orečka, že tady nebude jenom i ten diamant a takhle. Tady mám teda to, iron. A diamant teda vůbec jako nevidím, což mi teda trošičku jako štve. Co si budeme, jako nemůžeme tam teda sehnat ty diamanty, tak jsem takový zvědavý, kde teda sebereme diamanty, no to bude zajímavý. To bude hodně zajímavý, a jak se vám sakra dostat nahoru, to by mě taky reálně zajímalo. Jak se vám lidi dostat nahoru? Já nemám žádný bloky. To jsme celkem v hajzu, já nemám žádný bloky prostě. Tak jdeme asi zničit ten dvor, protože co jiného mi zbývá? Já jsem si neudělal prostě žádný vchod, prostě já myslím, že třeba jako z druhé strany něco bude, víte co jo? Takže bohužel. Nevadí, no. Aha. Ona tam je děura do voidu. Tak tohoto by mě reálně fakt jako nenapadlo. Ne, to si děláš tak radši, já jsem o všechny věci přišel. Tak tohoto lidi, byl ten největší fail, který jsem v životě viděl. Ale mě by fakt reálně nenapadlo, že pod tou vodou bude prostě void automaticky, že když spadnete do vody, tak instantně umřete. To by mě fakt reálně nenapadlo. OK, já myslím, že tady tohle díl asi ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud hoďte like a příště si dáme asi, zase umírám, příště si dáme druhý pokus, ve kterým to zkusíme znova a dostaneme se teda už i tamhle a dostaneme se i někam jinam, třeba i do toho netheru, protože ten nether nebude zase tak těžký a hlavně musím na začátek prostě sebrat nějaký ty bloky, protože já jsem nečekal s tím, že tam prostě jako nic nebude, že nebudu moc nějak vylézt nahoru a takhle. S tím jsem fakt nepočítal. Ale tak nevadí, chyba vás nešlo vykučí, uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování a zatím si mějte. To je zatím, čus.